Brně bike sharing stanicový systém, který máme prozatím na 16 stanicích. V aplikaci ten uživatel vidí po tom městě, kde jsou ty různé stojany a kolik je dostupných kol. Třeba dám rezervovat, potvrdit a kolo 20 na vás čeká. Je toto kolo 20, to jsem já, a já dám jenom tady tlačítko odemknout, zadám ten svůj PIN a můžu jet. Jo? Vidím, jak dlouho jsem jel, kolik kilometrů jsem ujel a kolik zaplatím. A zase kolem té objímky do toho stojanu zandám, on mi poděkuje, ukáže cenu, čas, kilometry.